Ještě tady mám šupy. Tak jo lidi, čau. Dneska jdeme na rybku a na přívlač a možná dáme aj nějaký live stream. Jsme samozřejmě s rybou na háčku, kde máte ještě 15% slevu, když napíšete kolem vodu spolu do rybářského e-shopu rybanaháčku.cz. Takže dneska držte palce, protože to bude velký. Čekám, než mi přijde kolega, zatím musím odnosit všechny tyhle věci dolů k vodě a uvidíme, jestli se nám něco povede. Tak, pic bejci. Tak já to jdu teda všecko urvat, co mám. Samozřejmě kolega došel už taky. A vláčka, rybka rovná se. Rybky máme zde. Na straně, co chcem potrhat, máme zde. A ten to má někde tam navázaný už dávno, ale zapomněl mi to říct, že jinak by si to navázal taky. Rybka to jistí. Ale tak jsem zvědavý, kolikrát urvu. Kolikátku tam dáváš hlavu? Mám 20, ale myslím, že 15. 15 bude stačit, ty vole. Tak já tam mám 15 asi. Ty vole, gáš už tak daleko. Tak tam je hloubka. Furt to nechce klesnout. Už. Ha, tak já jdu propadovat. Co? Co jsi nevzal? Kameru. Tože to nepotřebuješ, ne? Stačí, když budu mít záznam já z ryb. Čus! Dáme vláčku, když to nepodá vláčku, tak ve Česku jsme hodně rybku na mrtvou na dno. Držte nám palce, co jsem chcem vyrachnout, že jde na vláčku. Nějaká devadesátka. A to takhle děláš, to neděláš propad, jo? Je jako Patrik říkal, že občas mu to veme i ve sloupci, když to chci zvednout na jeden. Budu střídat vedení ve sloupci a vedení propada. A až mu to napálí, tak prostě tam bude. Malá hlava. 12, už jsem se díval. Co to máš za proutek? Stavěnej na míru? Vojta Balaš. 2,70 m. Tak to jo. Pojď, Harto, vydej svý poklady, vole, když jsem tady jednou za měsíc. Bys chtěl moc první nahoz, to jsi tady dělal pozbytek dne. Užíval by si přírodu. Tak nic, zkusíme to vyprostit. A když ne, tak prostě prach prostě urvu. Což se asi stane. Ne, dobrý, ha! Ale, ryba? Šimura. Já taky mám asi šňůru, ty vole, co to je. Vole. Já tam chci dát těžší hlavu. Těžší hlavu. Ale něco, čeho bych se chtěl zbavit, asi tady toto kejtech. Ty vole, ten háček už je pěkně zrezlej. Když se na něj tak dívám. Přesně proto jsem si to vzal. Lov na tyhle ty odpadky, že? Bum. A je tam.
No, toto už lítá o něco lépe. Jo. No, skoro stejně. To je hrůza. Máš čeburašku? Chytáš radši na čeburašky, jo, teďka. Fakt? To já zas taky, vole. Tam je nějaká, vole, váska vyjebaná. Tak a už jsem taky poprvé jsem urval, vyčistil jsem. Lidi, poprvé jsem vyčistil. Což je dobře, ne? Teď se ukáže. Jak? Teď se ukáže, jak mám rychle navazovat. Ach, tak jo lidi, než to tady domotám, tak vám řeknu krátký info. Já už jsem urval v letek 5 gum a kolega urval teď znova, ale čtvrtou gumu, ale říkal, nahodím to, vole, a urvu to, samozřejmě to urvalo, že, takže, a já jsem vytáhl takovouhle krásnou štiku. Ta se mi fakt moc líbí, takže jdem na to, držte palce, přesun na další spot. Tak jo lidi, další spot, jdem na to, doufám, že moc neurvem. Lukáši, chyť mi rybu. To je pravda. Ryba? Váska. Dobrý, neurval jsem. Prvním hodem. Uvidíme, co bude druhým. Ne, bože. Ty taky? Není možný. Ještě chci. Co? Ještě chci. Ještě mám co trhat, hlavně. Ještě mám co trhat. Tak jo lidi, já už jsem to dochytal dneska a nyní jdeme samozřejmě na rybku, takže nachystám všechno potřebné pro z rybičky živý. Uvidím, mám hodit asi jednu na splávek, myslíš, že to má smysl? Já bych asi dal obě na dno. Na dno, jo. Už to máme navázaný, jdeme na rybku lidi. Na přívlač jsem nic nechytil, Lukáš mi nějaký drby, ale já na rybičku. Cigaretku slavnosti. Jdeme na to. Hej, netočně, já musím vypadat jak Jouda. No, já vím, ale tak víš, jak to je. Lidové. A děláme to pro koho? Pro lidi. Nějakou... Mám dát živou? To zamotá, vole. Teda doufám, že ne. Vždycky byl problém, že když člověk to hoze nenakáš, že ten vlasec klesnul ke dnu. No právě. Proto já to udělám fikaně. To dáš na vyvěšeno. Já to dám na vyvěšeno. Tak, rybka na hártě. Zkusíme zatím jenom 2 metry. Nahodíme.
Seru na to. Tady bude asi vidličku složitý zapichnout, že? Dobrý, je to. A je to, doufám, že to neurvu hned prvním hodem, jo. Asi ho. Nebude, jenom na dně. Tady je. Tak a je to. Ryba? To je dobře. Vyváskoval. Což. Ne. Tak, a je to. Už to je navázaný, nahozený a co on dát? Musí zabrat. Odběr. Ale pak jako je, že ta šňůra furt cukala, jestli si tady odběr, jestli půl minuta na to čumí. No. To nějaký malý okoumelcečko, ne? Co on dá? Okoumel, pěkný vole. To zežral. Pěkné, pěkné. Ale jsi jaký obouchaný prostě. Jako. Prostě nevím, jestli kormoráni nebo nic mu jim šlo. Pěkná rybka. Takže pán si chytl, vole, krásný okyšen. Čeká. 15 kusů plotic. 15 kusů plotic plus ještě 0. Tak jo, samozřejmě lidi, já už mám nahozený i z hýr. A tady mistr chytá dropshot, jdu se podívat schválně, jak mu to bude fungovat, protože jsem si říkal, že bych ho taky mohl vyzkoušet, doufám, že to neurve a třetího mi půjčí, abych to urval já a ještě si chytl rybu a vyzkoušel, jak se ten dropshot vůbec vodí. Co na to říkáš? Můžeme to tak udělat. Já to hlavně urvu, ale. Ale to je dobrý nápad, jako tady toto. Uvidíme. Doufám, že se nám něco povede, tam tady do večera, takže si myslím, že aspoň jeden záběr na rybku by se nám mohl povést. Zatím mám splávek, ty štichy můžou být teďka i kolem břehu, že? A jo, tak uvidíme. Já si myslím, že tady na to. Ten má zase rybu. A já tady vole na rybku utřu nos. Co to bude? Bude okoun. Okoun zas? Tak vidíme. A zase, než to dopadlo na dno? Ne, to bude klasicky. Dopadu. Pěkný ale. Je tam. Pěkný. Tak jo. Pěkný kousek. Musíš ukázat na kameru. Na devítku gumu. Jsou hladový. Jsou, mají hlad. Hladé svině. Hladé svině.
Pecka. Ty vole lidi, vole, to si dělají srandu. Já si sundám ty rybky. Budu chytat. Tak další. Tam. Chlupatice. A pijavici ti. Ano. Ty jo, fakt. Pecka. Pecka. No prostě, vole, podběrák, nepodběrák. Ten si zachytá. Malo, jak ty jdeš zrovna chytat na rybku? Já jdu zrovna chytat na rybku. Vlastně jak to těch rybků zadržtí a hodiní tam. Budeš dávat teda živou? Bude hýbat. Ne. Takže co, mrtvou? Dám mrtvou. Fakt? No. To jsem zvědavej. Moc. No to jestli zabere tobě nebo mě? A já mám, si vzpomněl, že mám dvě chemické světýlka, hej. Já se tam nasvítím potom to. Mám píčku. Kapraské policajty, vole. Vždycko asi pěkně vzadí, ale. Jaký pravda. Šubo tam. Ryby musí brát. Dobrý nához, ale. A i pro mě dobrý nához. Mám tam celkem velký ponory na ty rybičky. Doufám, že se chytnem, hej. Hej, ty vidličky, kdy jsi naposledy viděli nějakou akci? Co? Kdy viděli ty vidličky naposledy nějakou rybářskou akci? No já myslím, že v srpnu na kaprech. Ne, v srpnu jsem s ním byl na kaprech na maskočku. Kecáš. Profesionální názor pro vidličky. 15 litky tak v vodě. No, no. Taky přehodím ten levej. Jdu přehodit. Protože co? Už tak nefouká, vole. Což znamená, že možná chytnem nějakou rybu, jo. Já říkám, že už nefouká, tak možná chytnem aj nějakou rybu. Ty vole. Se něčemu divit, to je úplný. Tak, nahazují. To je pravda, no. Počkej, ty nahazuješ až toho Berlína? Ty vole. Tak to je jiného. Ty vole. Taková bomba. To je si ti neupadla, vole. No, přehozený to je, tak můžeme jenom čekat. Tak jo lidi, než spadnu, tak jsme chytli klasický prd. Jak můžete vidět, je tady ještě trošku sníh. A budeme to balit. Tak, čusáme.